Ty vole, kde jsou ty rosovice? Tady je to všude stejný, tyhle člověk vůbec neví. Ty kokso, no tak odsud se asi už nedostaneme. Oňo, co jsi to vymyslel, takový koťoulek, tyhle, dělat party, to není možný, tyhle. Ty vole, teď zase, tyhle. No. Hele, tady je východ. Ty vole, to jsou ty rosovice, tohle z toho. To měl někdo říct, ty vole, že to je v Africe. No tak jo. Rádi bychom tě popřáli všechno nejlepší. Hodně štěstí. Zdraví. Lásky. Hodně sexu. Hodně peněz. A ať se daří v životě. A máme tě rádi. Hodně zdraví, čau čau. Takže Krakene, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám. Pořádně to zapijem. A hlavně, Přesně, maucta. kdo tě naučil běhat? Milý Ondro, náš kamaráde, chtěl bych ti popřát, že ty vole, to je blbý, vole, žádný Ondro, nikdo si neříká Ondro. Krakene, všechno nejlepší, užij si to. Ahoj Ondro, my tě teďka zdravíme ze stezky korunami stromů z Lipna a chtěli bychom ti tady tou cestou něco říct. Chtěli bychom ti pogratulovat k tvému jubileu, k tvým 25. narozeninám. Zkrátka přejeme ti všechno nejlepší. Krakene, všechno nejlepší. Hodně zdraví. Štěstí. Lásky. A hodně úspěchů v životě. Ondro, všechno nejlepší k narozeninám. Čau Krakene, tak ti s Evčou přejeme všechno nejlepší. A hlavně to zdraví, protože to si budeme nalhávat. Už si skoro v půlce. Tak synovečku, přejeme ti k tvým 25. narozeninám všecko nejlepší, hodně zdraví, štěstí a lásky. A ať se ti na čele nedělají vrásky. Rosťa a Blanka. Hele, Zlato, No, Kraken dneska slaví ty narozeniny. cože? No, se podívej. Jako náš Ondra? No Ondra, podívej se. Je ten nějaký chlupatej. No co teda je? Ten může být Ondra, i ten je strašně chlupatej. No je to Kraken. Ale že by byl chlupatej a nic nám o tom neřekl. To je sičák, ty vole. No nic no, tak se hodíme do gala, pohoníme tu ofinku a jdeme na to. Takže my ti, Ondro, přejeme všechno nejlepší. Krakene, všechno nejlepší. Na zdraví. Tak čau Ondio, přejeme ti všechno nejlepší a pořádně to oslav. Čau. Chtěl bych se vám představit klasický kuřecí plátek, šunka sýr. Je to jednoduché, je to velice jednoduché. Ondřej, já ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí a hodně zdraví. Dáme si piví nějaký, ať se ti daří. Čau. Všechno nejlepší, Ondro. Ondro, jsme nejlepší. Ondrášku, ty kluku usatá, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky. A ti ta běhna, stoví si Zachová přízeň. i nadále. To je všechno. Přejeme všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Ahoj Ondro, jsme ti chtěli popřát k tomu tvýmu čtvrtstoletí všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a lásky. Ať se ti daří a vede, jak chceš jenom právě ty. Všechno nejlepší. Krakene, přejeme ti všechno nejlepší. Hodně zdraví, lásky a hodně malých krakenů. Na zdraví, šéfe. Oňo, my jsme tady. Všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdravíčka, štěstíčka a sexíčka. Hodně sportovních úspěchů a ať se ti splní všechno, co chceš. Takže Krakene, jednoduše, všechno je lepší k tvým půlkuletinám. A teda hlavně... Hodně štěstí, Ondro, k narozeninám. Hodně štěstíčka, zdravíčka, ty máš nejlepší narozky. Všechno nejlepší.
nejlepší Ondro k narozeninám. Tak a řekni Kraken. Taky. Tak my ti přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky, pohody a hlavně nezlob. Kuk. No? No, už. Pátý pokus. No tak my jsme ti taky chtěli, pane Oňo, popřát všechno nejlepší, hodně zdraví. Štěstí, lásky, spokojenosti a všechno, co si budeš jenom přát, ať si splní. Ano, máma všechno řekla, tak to už stačí. Oňo, všechno nejlepší k narozeninám, hlavně hodně štěstí, zdraví, ať se ti daří, ať tě Sajra moc nezlobí. Doufám, že si užijeme ještě nějakých spousta úspěchů na hasičích a doufám, že to dneska večer pořádně rozjedeme. Teď. Vašek, všechno nejlepší, ahoj! Taky, čau! Mareček, všechno nejlepší! A tohle vás taky čeká! A do důchodu daleko! Ondrášku, přejeme ti s babičkou všechno nejlepší, hodně zdravíčka k 25. Děda. Oňo, připíme na tebe všechno nejlepší. Ondro, je to chvilka, kdy tatínek ráno přišel a křičel, máme kluka. A ty máš dneska tak krásný narozeniny. Já ti přeju všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví a životem ať tě provází štěstí a pohoda, ať máš kolem sebe optimismus a se Štěpánkou máte boty toulavý, tak ať se podíváte ještě do světa a vracejte se rádi domů. My na vás budeme čekat. A nic, ty vole, to je nejlepší tohle. K tvým 15 nám všechno nejlepší, zdravíčko, štěstíčka, lásky, peněz a piva. Jo, už jo. Jede, kamera jede. Takže bych vás chtěl všechny pozdravit, ahoj. A hlavně Oňu teda, když má tu oslavu teda dneska, každopádně. No a teda Oňo, teda jako každopádně bych ti chtěl poděkovat za všechny akce, co jsme spolu prožili. A že jich bylo hodně málo, teda, co můžu přemýšlet, teda. Dalo by se to spočítat i na 10 prstech, každopádně. A jako, no, dobrý akce to byly, no, ale jako, měli bychom je ještě teda více rozmnožovat, jakoby eventuálně, a jako hodně štěstíčka, zdravíčka a každopádně, kdyby si mě hledal, kdyby si mě, jako mě, teďka, tak jsem tamhle u toho výčepu, jo, prosím tě, jo, a dáme si, no, to víš, ty kaňoure jeden. A já vím, že na to teďka čekáte, jako všichni, no, ale nebude to. A tak dobře, no, tak teda, pro toho Oňu. No! Zdravím. Milý Oňo, vidíš nás, Slyšíš nás? A jestli jo, tak je to ještě dobrý. I když už je týden stěžuješ na zdravotní problémy, tak to s tebou nevypadá vůbec zle. Doufáme, že si tohle video aspoň trošku zaostřil. Protože vidíš, kolik máš kamarádů a to zdaleka nejsou úplně všechny. A jelikož už bylo všechno řečeno, tak je nejjednoduše. Máme tě rádi! A pořádně si to užij. Čau! Jestli se divíte, proč máme
tyhle čepice? Protože jsme si udělali uzla, aby jsme nezapomněli na tady tu party! Mega party! Ne, takže se rozmluvíme, taťko. Lodiha, lodiha, lodiha. Lodiha, lodiha, lodiha. Lodiha, lodiha. No, tak můžeme, jsme připraveni. Mini Ondrášku? Tatínek už neví. Jo, tak znovu. Mini. Ondrášku? Přejeme ti Všechno. nejlepší Tvým 25. narozeninám hodně zdraví, štěstí, spokojenosti, lásky ti přejí tví tví sploditelé.